Díl je v operačním systému. Na mobilní zařízení mám v dnešní době jiné operační systémy než na koncových stanicích. A i ten způsob operace nebo způsob využívání toho mobilního telefonu tím uživatelem se odlišuje od toho způsobu využívání té koncové stanice. Nemusí být. Ten program většinou už dneska je napísaný tak, že vyhovuje ako jedné a druhé platforme. Rozdíl je v tom, že v tých počítačoch typicky doma sa používa hlavne Windows ako operačný systém, kdežto v telefónoch sú väčšinou dva systémy, ktoré sú rozšírené dneska. Já ho používám a určitě bych ho doporučil každému, kdo se mě zeptá. Protože naopak možná bych řekl, že vzhledem k těm problémům, které se občas vyskytují i v těch vlastně platformách, které umožňují těm třeba pro Android získávat vlastně programy, které by měly být oficiální, tak i v těch se občas objeví nějaký problém. A sám mám zkušenost, že vlastně ty antivirové programy dokáží třeba tyhle ty problematické, potenciálně problematické nebo opravdu problematické programy rozpoznat a upozornit uživatel, aby si třeba tuto aplikaci neinstaloval, že to je sice dobrá baterka, která mu v noci posvítí, ale zároveň dělá i něco špatného. No by si to veľa ľudí nemyslí, tak já si osobně myslím vzhledem k mojim zkušenostiam, že v dnešní době už je to dokonce nutnost. V dnešní době ten výkon těch mobilních zařízení, ať už té střední nebo nižší třídě, je dostatečná. Takže ten antivirový systém už ten telefon tolik nebrzdí. Může ho brzdit například po první instalaci, kdy probíhá sken těch základních aplikací a toho telefonu jako takového, ale potom v průběhu vlastně toho využívání toho telefonu už k tomu brzdění tolik nedochází. Neřekl bych úplně, že iOS je 100% bezpečný systém. My máme určité detekce na iOS, ale samozřejmě oproti velice rozšířenému Androidovi je jich nespočet méně. A také proč jich je méně, je to z toho důvodu, že politika samotné firmy Apple neumožňuje vytvářet antivirové programy přímo pro jejich daný systém. Rozhodně. Ano. Domnívám se, že ano, protože v současné době váš mobilní telefon je vaše chodící kancelář, váš chodící fotoaparát, vaše banka. Každou chvilku můžete být terčem jakékoliv ztráty dat svého soukromí, svých fotek, ať třeba dětí nebo vašich osobních zdovolených.